Tak tady mám dalšího bombardňáka, bývalýho protihráče tvrdýho, pak i dobrýho spoluhráče, i svěřence Tomáše Řepku, který má na kontě 4 mistrovské tituly se Spartou, 3 poháry a 1 pohár v Itálii. To je pravda. A mám dojem, že jsi měl 18 žlutých karet. Sigi, já myslím... Červený, já jich měl 20. 20. Sigi, 20. A já si myslím, že jsi to měl asi v každé soutěži, ne? V každé soutěži, je to pravda. A potom ještě musím říct, že vlastně asi 3 nejlepší kluby, který prošel, což je Sparta, West Ham a Fiorentina. Ano, přesně. A ty jsi šel ve 14 nebo v 15 letech jsi šel do Gotwaldova, to byl v té době Gotwaldova, nebyl to Zlín. Zlín. A pak jsi šel do Ostravy, do Baníku. Ano, do Baníku. Jak je to možný, to byl tak dobrý, nebo co? Proč chtěli? No tak to snad musíš vědět. Já to vím, ale že jsi šel v těch 15 do Zlína, tam jsem byl jak dlouho? Tam jsem byl 2 roky. Roky. No a vlastně jsem přestoupil, po 2 letech jsem přestoupil do Baníku, no a vlastně v 16,5 jsem čáral ligu. A do Sparty si šel? V 95. 95. Tak jsme měli jako ty tvrdý boje proti sobě, což bylo jakoby nepříjemný, protože myslím, že to byl nepříjemný obránce a potom jsem byl rád, že jsem s ním hrál. Hele, teďka se tě zeptám, co říkáš na současnou Spartu. Samozřejmě Stramačov je pryč a jenom tak jakoby v rychlosti, jestli jsi viděli včerejší zápas, jestli tam je něco lepšího, horšího. Já nevím. Co jakoby říkáš na Spartu? Nelíbí se mi to, samozřejmě, asi o malinko je to lepší, jo, ta Sparta, ale samozřejmě zápas jsem viděl. Je to škoda, vedli 2-0, nakonec to skončilo, jak to skončilo, je to škoda. No, malinký posun by tam možná malinko byl, ale pořád mi vadí to, že kluci vedou 2-0, ve Slavii derby 3-0 dokonce, pak to dopadlo, jak to dopadlo. To mi tam chybí, že prostě nejsou schopni ten výsledek udržet dokonce. No a to bych se tě chtěl zeptat. Jako velký hráč Sparty, a kdyby jsi byl jakoby fanoušek, šel jsi na Spartu, tak na koho bys se šel podívat? Mě tam totiž chybí jakoby nějaká osobnost, jako říkám to proto, protože jakoby já jakoby bývalý hráč a teďka řeknu jako fanoušek, kdybych měl na Spartu, tak nevím, na koho bych se šel podívat. Jestli tam někoho máš, tak... Nemám taky, mám taky problém, taky mi tam chybí, Raubíř mi tam chybí, vyloženě Raubíř, to musím brát teda podle sebe. Raubíř, nějaký vlastně špelmacher, jako byl Rosa, nějaký mozek, no a hlavně střelec, jo, třeba jako byl Sidney. Hele, a když to vemeš v tvý bohatý kariéře, tak na kterýho trenéra vzpomínáš rád a na kterýho ba naopak nespomínáš rád? Tak hele, když to beru, když to, já měl tu čest, že mě mohl trénovat Giovanni Trapattoni, ano. V Itálii, to bylo úžasný, pak Roberto Mancini mě chvilku trénoval, to bylo taky úžasný a z Čechů samozřejmě bylo víc, ale Pepa Chovanec asi bude číslo 1. No já to právě taky, že vlastně trenerů, ne že bych zažil tolik, ale pak ti utkvějí v paměti takový ty 3-4, od kterých si samozřejmě do té kariéry může něco vzít. A co mladý? Jde v tvých čepích, nebo? No, ne takhle. Hraje fotbal, je motorletu. Bude mu 18, už je to takový ten věk, kde se to láme a měl být teda do mužů, ale uvidíme. Fotbal hraje, to je základ a uvidíme, co z toho bude. Hele, co teďka děláš? Moc o tobě není slyšet, jenom samozřejmě v bulváru, což já jakoby úplně neberu, tak to já vím. Bych chtěl vidět, nebo spíš asi bych každého zajímalo, co teďka děláš, jakoby v tom volném čase. Teďka jsem dopsal, to dobře víš, dopsal jsem nějaký knihy, takže teďka dělám další. Pozor, a dobře se prodávají. Teďka takže kupovat. Na další knize pracuju. Šudlím si tak ten fotbálek, amfora a tak a doufám, že budu tým týmu. No tak a to samozřejmě seš. Jo. A tak jako různě, tak kolem fotbalu. No. Chtěl bych začít taky rozjet kempy, který jsem už v minulosti dělal, ale teďka bych chtěl navázat na ty kempy. Takže to můžeme propojit? Můžeme to propojit. Což je dobrý. A já bych tě teďka chtěl oslovit nebo přemluvit, aby si v pátek šel hrát zápas. Pátek. Protože ty jsi hráč Jihoviště. Ano. Jsme v jednom týmu. Ano. Takže bychom si zase po dlouhé době zahráli mistrák. Aha. A rád by si možná mohl pozvat i svoje fanoušky. Je to těžký, ale je to v pátek v 7 hodin večer. 7 večer pátek. A což si myslím, že by bylo docela dobrý pro tebe, aby si po dlouhé době zahrál a posílil si náš tým. To je pravda, Sigi, já strašně jsem rád, že jsi mě pozval, zvážím tu nabídku. Takže asi neřekne dneska jo nebo ne? Musím upozornit, že nejsem v tréninkovém procesu jako ty. No. Jo, takže samozřejmě budu na to myslet a dám ti vědět.
Já budu informovat všechny, kteří se budou chtít na něj podívat, protože já ho potřebuju, aby nás posílil a samozřejmě, aby si taky konečně zase zahrál. A já ti moc krát děkuju za krátké otázky a těším se na tebe na léto v Sigi týmu, ale hlavně, když ti to vyjde, tak v pátek. Díky. Děkuju. Čau. Čau.